Dnešním hostem u kulatého stolu je Jan Tvrdík, kapitán z 211. taktické letky, pilot Gripenu a člen akrobatické letky The Flying Bulls. Ahoj Honzo. Dobrý den, ahoj. Ahoj, ahoj. Kdy jsi naposledy si zažil ostrý vzlet k nějakému případu, co jste řešili? No, poslední ostrý vzlet jsem měl teda v Estonsku na misi a jinak těch ostrých vzletů není nad Českou republikou za stolik, je to zhruba třeba 10 do roka. Liší se to sezónou, jak moc se lítá, covid to teď ovlivnil, lítalo se míň, i ta civilní doprava, nicméně bylo to v Estonsku. O co se jednalo? Tam se v podstatě pohybují letouny Ruské federace, které míjejí těsně ty prostory těch baltských států a někdy se stane, nepředstavujte si žádný dramatický scény z filmu Top Gun, nicméně prostě proto tam ty alianční letouny jsou a jsou tam vysílány, aby střežili ten prostor. Víme všichni, že ty letouny Ruské federace se musí pohybovat nějak mezi Ruskem a Kaliningradem třeba, takže ten pohyb tam prostě je a většinou se jedná o to, že nemají něco, co musí mít k tomu letu, takže může se jednat o letový plánek nebo nějaké systémy, které prostě nevysílají správně a takže prostě se k ním letí a udělá se to, na co jsme cvičeni, naprosto bez jakýchkoliv emocí, běžnej vzlet, tak jako děláme tady, tak se provádějí tam, děláme pořád svou práci a není v tom rozdíl. Akorát může být rozdíl v té kvantitě třeba a v tom loadu na toho pilota. Přece jenom je někde jinde, reprezentuje ještě o to víc jakoby, tu svoji jednotku, potažmo Českou republiku, tak jede na maximum. Tohle chápu, že na té zahraniční misi je asi docela častý, ale co nejčastěji řešíte tady u nás, v České republice? Co to je za vzlety? Může to být to samý. Opravdu se někdy stane, že dopravní letoun nemá správně diplomatické povolení nebo zapomene přeladit pilot nějakou správnou frekvenci pro ten daný sektor, kterým se pohybuje. Může mít nějaký navigační problémy s nějakým systémem. To se stává zřídka, kdy nicméně většinou opravdu v drtivé většině případů jde o ztrátu spojení nebo podezření na ztrátu spojení. Potažmo pak už, když jako dlouho letou neodpovídá, tak samozřejmě se předpokládá i to nejhorší, že třeba ten letoun byl unesen. A z tady těch důvodů preventivně se k němu startuje, protože od toho v podstatě ta jednotka nebo ta letka, která zajišťuje tu vzdušnou obranu s těma nadzvukovými letounama, tak k tomu je určena, k tomu air policingu takzvanému. Takový vzdušní policajti jsme. Jak se taková situace řeší, kdyby třeba bylo podezření na to, že ten letoun mohl být unesený, tak co tam vy vlastně v těch nadzvukových letounech zmůžete? My jsme taková prodloužená ruka de facto, když to tak vezmu do důsledku, tak všichni pamatujeme 11. září, takže tam opravdu od té doby se vlastně řeší nějaký koncept víc, než kdy se předtím řešil. Sice, že letadlo může být unesený a zneužitý až k takovému fatálnímu činu, jako je prostě teroristický útok. Tak z toho důvodu je opravdu potřeba vyslat k takovému letounu, který třeba nekomunikuje a je podezření, že by mohl být třeba unesen. Na to jsou zase každý pilot dopravní nebo každý pilot z předpisu zná základní pravidla, módy vlastně odpovídače, který říkají, mám problém na palubě, jako tíseň nebo ztrátu spojení nebo únos letadla, byl jsem unesený. Mm-hmm. Samozřejmě, že tady to si každý může snadno přečíst a je to nastavení pár jakoby čísliček na jednom systému. Takže pak jsou i alternativní postupy, prostě jak dát vědět, že v podstatě to nemůžu nastavit, třeba je tam někdo v kabině. Nicméně, když teď odpočím, tak samozřejmě jedno z opatření u těch dopravních letounů velký potom únosu, tak bylo, že v podstatě do kabiny pilota se dneska jako normálně nedostanete. Jo. Je tam zabezpečení tak, aby prostě a jsou zákazy, že nikdo nesmí na palubu jiný než v podstatě posádka. Takže i tím se to eliminovalo toto. Nicméně i jsou i jiný způsoby, jak dát najevo, že prostě to letadlo je unesený a nemůže to dát najevo tím třeba tím odpovídačem, tím nastavením jednoduše toho módu. No a potom teda je to na hotovostním systému každého státu, který vyšle teda svoje vyzbrojený
platformu, ať už je to prostě F-16, Gripen nebo Eurofighter, prostě každý stát má, máme něco jiného podle svého rozhodnutí. A zpravidla to bývají dva letouny, což je takový základní elementy pro vzdušný boj, prostě jednotka nebo jeden letoun jako taktický je málo, prostě musí tam být zároveň podpora, takže základní element, dvě letadla, dvě stíhačky vyzbrojený a startují teda co nejrychleji v podstatě k tomu letounu, nejkratší cestou, řídí nás vlastně jakoby vojenští řídící letového provozu, který koordinují ten prostor a prostor zásahu s civilníma služkama řízení letového provozu. A co nejrychleji teda k němu doletíme, zase jsou popsané postupy standardní, který buď to, ke kterým přistoupíme rovnou přímo, že jako k tomu letounu jdem vlastně, že se odkryjem a ukážem se tomu letounu, respektive tomu kapitánovi, to znamená většina letadel má kapitánský sedadlo vlevo, takže prostě proto se chodí na tu levou stranu. Jsou různý způsoby, jak ho upozornit, případně jak zkontrolovat tu kabinu, co se tam vlastně jakoby děje. A ten pilot na to musí zareagovat toho dopravního letounu patřičně. Když ne, tak se to letadlo v podstatě... Ještě může být přístup takový, že opravdu se to letadlo jenom monitoruje s nějaký, jako říká se tomu, shadow position, v podstatě, že se mu neukazujete a jenom monitorujete tu trajektorii, vyhodnocujete. Že o vás ani nemusí vědět. Přesně tak. A vyhodnocujete, jak dobře, nebo jak postupuje podle toho podaného letového plánku, jestli jak moc vybočil v té trati, jako když ji přestane dodržovat tu letovou trať a začal by třeba klesat opravdu někam směrem k Praze, když měl letět prostě přes Prahu na hladině někam do Německa dál, tak je to podezřelý minimálně. Nemá nastavenou tíseň, to znamená, nedává najevo, že třeba opravdu jako se může dát o nouzový přiblížení do Prahy předčasný, tak takovéhle podezření může být víc a právě od toho je potřeba, aby tam byla nějaká silová složka, která jednak to může monitorovat, případně i pomoct tomu letadlu, protože my jsme schopni v podstatě poskytnout tomu pilotovi, může se stát cokoliv, jo. Může prostě třeba mít nefunkční rádio a může mít krátký příjem vysílání, ale tím, že my k němu doletíme a začneme na krátkou vzdálenost komunikovat s tím letadlem, tak už můžeme být takový nějaký retranslátor mezi zemí a v podstatě tím letounem, který je v nouzi. A nebo jsou vizuální signály, které se dávají vyloženě jakoby máváním skřídla na křídlo a tak dále. Takže prostě stát, vzdušná obrana tam potřebuje mít nějaký letoun, teda nějaký policajty dva, který tak jako i to je normálně v civilu, že v podstatě dojde k nějaký výzvě toho letounu, potažmo osoby v případě policajtu, případně odvedení do nějakého prostoru, zakročení vlastně proti tomu člověku nějakému a pak samozřejmě jsou to vyzbrojené letouny, takže tak jako policajt má prostě u sebe zbraň, jinak by nebyl braný vážně, tak může dojít i teda k použití vlastně zbraní, výstražná dávka, nebo když by šlo opravdu o nějaký akutní podezření, že to letadlo prostě míří někam a vidíme, že je schopný, tak zase může dojít tomu sestřelu v podstatě toho letadla. Ale o tom asi nerozhoduje ten pilot, ale operátor, který... Přesně tak. A dokonce ani ten operátor, který to řeší, ten taktický navadič, tak ten dostává pokyny v ten moment, kdyby tady tomu došlo, tak už je to v podstatě na politických elitách, který jsou k tomu kompetentní. A ty rozhodnou o tom, jestli ano nebo ne, jestli to bude zakročeno tím nejtrčím způsobem nebo ne. Myslím si, že historicky jako na území České republiky se nikdy takový nic nestalo. Myslím si, že ani ve světě od 11. září k ničemu takovému nedošlo. Vyjma nějakých, samozřejmě ve světě slyšíme, bohužel se občas stane, že na nějakých periferiích konfliktů, kde se prostě válčí, tak tam opravdu i historicky to tak bylo, prostě, že došlo k nějakým sestřelům linek. To prostě ani za nemá cenu komentovat. A k těm varovným výstřelům, to je to asi to samé, to taky nedochází? Samozřejmě nevíme všude. U nás ne. To opravdu, to už je hodně, hodně krajní jako řešení. Ty jsi zmínil, že se změnily nějaký ty pravidla, podmínky po 11. září v tom dopravním letectví. Změnilo se i něco u vás? Třeba byly i ty vzlety před 11. zářím, že takhle se vzlítalo k letadlům, který neodpovídali?
Já teda samozřejmě u vzdušných sil armády České republiky sloužím v podstatě od na Gripenu jsem od roku 2016, ale takže ten biznis, tak jako teď se mu věnuju a je to moje řemeslo, řekněme, práce, tak sice se znám s těma pilotama, který tam lítali předtím, ale nemám úplně přehled, kolik a jakých vzletů měli hotovostních. Nicméně myslím, že to byl takový celosvětový šok pro celou společnost a určitě se přizpůsobovali nebo vytvářeli se nový koncepty i jako v rámci NATO pro všechny hotovostní systémy. Takže určitě se změnilo dost, ale zase mělo to nějaký, nebylo to okamžitě, prostě bylo to řádově s nějakým zpožděním. A ta dopravní letecká doprava se v podstatě, civilní letecká doprava se tomu přizpůsobila, jak jsem říkal, těma opatřeníma nějakých asi standardních operačních postupech té aerolinky, že opravdu tam nesmí člověk na palubu, že tam budou dodané nějaké bezpečnostní dveře v podstatě do té kabiny. Dost možná některé aerolinky měly svoje, řekněme, ochranku jakoby na palubě a tak dále, ale zase nejsem dopravní pilot, takže jsem tady to nemohl sledovat jakoby v ten čas aktuálně. Když probereme ten samotný vzlet, máte stejně jako třeba sanitka určitý limity, do jaké doby musíte vzlítnout k tomu danému případu? Tak standardní čas, pokud není ten status připravenosti jakoby zvýšen, respektive snížen, tak je 15 minut. A takhle 15-minutová služba, nebo já nevím, jak to říct, připravenost ke vzletu je naprosto standardní. A takže pro nás to znamená, že od signálu, že se něco děje, a to může být samozřejmě po telefonu, jako dopředu nás třeba varujou, že tamhle se schyluje k nějakému komlostu, nebo schyluje prostě, že nějaký letadlo nekomunikuje, tak my už jako dopředu třeba o tom něco víme. A někdy to je tak rychlý, že prostě jenom zazní siréna a vy prostě děláte to, na co jste cvičen. A to znamená, hodíte na sebe výstroj, běžíte k tomu letadlu, navážete spojení a veškeré informace dostáváte po rádiu a v podstatě nevíte, kam poletíte. Může to skončit i tak, že budete doprovázet nějaké letadlo za hranice našeho státu a že prostě přistanem na nějakém záložním letišti v Německu, v Polsku. To všechno se může stát. Normálně jsme na to připravení prostě a jsme schopní tam přistát v podstatě a čekat pak na pokyny dál, jako zase se pak vrátit zpátky. Já tady mám konkrétní případ, který se teď nedávno řešil, a to bylo to nouzové přestání letadla v Bělorusku, kdy vlastně běloruská vláda tvrdila, že vyslali právě letouny, protože tam údajně byla nahlášená bomba. Je to takhle jako správný postup? Postupovali byste stejně, kdyby byla nahlášená bomba v letadle, že se k němu vlastně přiblíží takhle z dvě stíhačky? Jako samozřejmě asi podle toho, co jsi říkal předtím, mi to dává smysl, ale zase z pohledu laika člověka, tak jako kdyby tam mělo dojít k explozi, tak jsou ohroženy pak vlastně i třeba ty stíhačky. Ne? Ty stíhačky samozřejmě se drží dál, ale takže ne nutně by musela, jako když by to bylo takovéhle podezření, tak samozřejmě nepoletíme v těsné skupině. Nicméně ano, dá se to nazvat, že to je dost pravděpodobný postup, jak by to řešili, i kdyby se objevila nějaká taková hrozba u nás. Potřebujete tam mít nějaké oči a to v ten moment jsou ty dvě stíhačky vojenské, které předávají informace o tom, jak to letadlo, jestli to opravdu. Samozřejmě ten pilot nevyhodnotí, jestli tam ta bomba je. No, ale v reálném čase je schopný okamžitě vidět, jestli to letadlo vybouchlo nebo kam směřuje a jak se chová. Tam taky, jako samozřejmě to tvrdí běloruská vláda, ostatní si myslí asi spíš něco jiného, že to bylo z jiného důvodu. Každopádně, pokud by byla pravda to, že to letadlo samo od sebe vlastně si zavolalo jako pomoc, tak nestačilo by jenom navádět klasicky jako vlastně navigační systém na nějaký jiný záchranný letiště. Proč by tam jako museli jim dělat doprovod ty stíhačky? Asi těžko se k tomu vyjadřovat, protože takový byl záměr toho Běloruska. Já bych to nerad komentoval dál, nicméně takhle oni se rozhodli a takhle to provedli, takže oni v podstatě to letadlo silově dovedli k sobě. Zažil jsi ve své kariéře ty nebo někdo z kolegů vzlet k neidentifikovanému objektu? Ne, ale nějaký jako takový, teď nechci, aby to znělo jako, že občas se stane, že vidíte jako, nebo minete něco v letadle, a to se stalo asi každému jako a nevíte, co to je, ale
ve smyslu, že opravdu vás překvapí třeba na flight levelu 100, 150, 200, prostě nějakých třeba na 6 kilometrech a vidíte nějaký cár a minete to, prostě říkáte si, byl to pták nebo co to bylo, ale většinou, když pak třeba to najdete znova, tak se jedná o balónek třeba nebo jako nějakou takovou věc, která vás jako překvapí, ale v ten moment, kdy to míjíte, tak co to bylo jako a ve skutečnosti je to třeba jako opravdu pak balónek, no. Nebo něco taková nějaká blbost, která úplně se znáší vzduchem. A nějaký jako velký případ, kde si doteď lámete hlavu, co to bylo? Ne. Když se pobavíme ještě o těch vzletech, který bývají jako nejčastější, co ty jsi zažil nějaký, teda ty jsme probírali ty, co jsou nejběžnější, ale něco netradičního nebo zvláštního, co ti utkvělo v paměti, k čemu jste museli vzlítat? Zatím jsem neměl nic tak, co by bylo jako opravdu atypický. Zajímavý bývají, a to jsem nezažil já, ale zažili to kolegové, opravdu cokoliv je jako nízko, nějaký general aviation, prostě, což jsou v podstatě ty malé letadla, které se pohybují nízko nad zemí, tak představte si dva gripeny, které startují a musí se prodírat tím nízkým prostorem, kde lítají akor v létě třeba jako plachťáky, paraglidy, tak to je pro ty piloty jako hodně nepříjemný, protože samozřejmě, že ty taktičtí navaděči, který mají teda jako pracují s nějakou multiradarovou informací, který samozřejmě radary nemají pokrytí všude, my teda ještě navíc jako jsme tady takový náš klenot, jsou i ty pasivní sledovací systémy, takže máme opravdu jako dobrý picture takzvaný. Nicméně opravdu ty pomalu nízkoletící letadla, jak jsem říkal, plachťáky a vrtulníky, to není vždycky vidět, takže jako ne vždycky a ne všechno taky zachytí radar váš. Když máme hodně dobrý na gripenu jako radary, tak pohybujete se poměrně rychle tím nízkým prostorem a musíte brát zřetel nejenom na ptáky, což je vlastně jedna z největších hrozeb, řekl bych, pro každého pilota, jako čehokoliv. Protože trefit ptáka je prostě do dneška největší hrozba, jak pro jedna z největších hrozeb pro vojenský piloty, civilní piloty, malých letadel i ty dopravní samozřejmě. A jak si vlastně na to můžete dát pozor? Protože v té rychlosti předpokládám, že na radaru ptáka nemáte. To ne, ale je to. V té rychlosti se mu vyhnout. Je to opravdu třeba krouživý lety dravců jsou prostě vidět opravdu, když se pohybujete třeba ve 350 metrech, tak jste schopný vidět před váma. Nesmíte samozřejmě letět těsně pod zvukovou rychlostí, ale když letíte pak i to se dá vidět, ale je to větší šůňk. No. Nicméně. Když se budeme bavit o nějaké rychlosti takový, při kterých třeba lítáme na nějaké ty přehlídky a tak dále, tak se bavíme o nějakých třeba 500 km v hodině. A to ještě, ten gripen je hodně agilní, teda když budu mluvit o gripenu. Takže vy jste opravdu schopný udělat jako manévr na poslední chvíli a vyhnout se. A tyhle ty krouživí těch dravců, který opravdu se vznáší někde nad tím místem prostě a čekají na tu kořist, tak a většinou třeba není jenom jeden, jsou dva. Tak tam funguje i parádně ta naše podpora vzájemná, že v podstatě letíme ve dvojici, jsme roztažený právě kvůli tomu, aby jsme nebyli v těsné formaci, v podstatě ten wingman takzvaný, tak ten nestíhá pak nic jiného, než on si držet distanc a pořád sleduje toho svého lídra. Ale když se natáhne trošku dál, tak v podstatě tím pohledem na toho svého lídra, podle kterého drží i tu jeho trajektorii, tak je schopný vyskenovat očima ten prostor před ním. Takže ta dvojka kolikrát, když pak ten lídr vlastně vede tu dvojici k tomu případnému zásahu nebo někam let po trati, tak ten se věnuje víc té navigaci, komunikaci a ta dvojka právě tam mimo jiný dělá i to, že třeba bacha ptáci na druhý hodině vejš. A v ten moment prostě ten lídr se podívá a opravdu tam vidí ty, jak se roztáhnem, vyhnem se. Proti nějakým malým ptáčkům, jako který se třeba pohybují, jako když je senoseč třeba na letišti, to je velký problém, to jsou prostě i na 500 tisíce prostě nějakých špačků nebo vlaštovky, tak to opravdu prostě přistáváte, jste ve 100 metrech nad zemí, poměrně rychle se pohybujete třeba nějakých 200 plus kilometrů hodině a najednou se v té poslední fázi zvedne prostě hejno 500 ptáků jako před váma, no, tak prostě přidáte plný plyn, opakujete. Ale ty velký ptáci jsou opravdu problém. Tam, když se vrátíme k tomu zásahu teda na ty co jsem vlastně nedovyprávil, tak nejenom ty ptáci, ale i ten general aviation prostě je problém, takže pár takových případů bylo a to teda bylo, myslím, že se kluci zapotili, jako no, že
v podstatě hýbat se všem prostorům případným dalším, kde třeba jakoby ty zvýšená koncentrace těch malých letadel, do toho, jak jsem říkal, ty ptáci, navigovat a ještě si hrát s radarem a snažit se loknout ten cíl, třeba na který jste naváděný. Tak a pak s ním navázat to spojení, protože to většinou pak bývá, že ten pilot třeba vůbec nekomunikuje, nemá zapnutý rádio, nebo prostě není absolutně na té frekvenci, na který by správný měl být, takže pak je to hodně taky o nějaký osobní iniciativě toho pilota a musí zapojit svůj jako hlavu a přemýšlet, kde je nějaký nejbližší aeroklub, ze kterého mohl zlítnout, nebo kterou naposledy frekvenci mohl třeba mít jako aktivní a tam ho třeba dohledat. No. Takže zase tam musíte prostě ty aeroklubové frekvence nemáte v hlavě, samozřejmě těch je strašně moc, takže musíte vytáhnout prostě nějaký seznam a listovat nebo si říct taktickému řídícímu, který vám samozřejmě na rádiu schopný pomoct a hledat tu frekvenci a zkoušet to vyvolávat, pak teda s ním navázat spojení a zjistit vlastně, co se mu stalo, proč letí nám a upozornit to na to, že letí blbě. A říct mu, kam má letět teda správně, aby tam nikoho neomezoval. Jaký zbraně má takhle vlastně Gripen konkrétně? Tak máme, v podstatě Gripen má kanón, 27 mm, jednohlavňový prostě. Potom máme rakety krátkého doletu a středního doletu, které jsou teda i jako sami aktivní, že mají. Prostě jsou ty AMRAMy takzvaný název a Sidewindry. A standardní letoun, teda ten hotovostní, tak je většinou vybaven těma raketama krátkých doletů a tím nabitým kanonem v podstatě. Jak se takhle trénuje střelba? Je mi jasný, že se dá asi trénovat i normálně na zemi, ale to bude úplně něco jiného než během letu, že jo? Je, tak samozřejmě to je úplně jakoby jiný scénář nebo jiná disciplína jako střelby vzduch zem. To je v podstatě úplně samostatná kategorie, tak tu tady trénujeme v podstatě bez omezení, nebo máme tady dva poligony, respektive střelnice, jako letecký, Boletice a Libavá, kam teda chodíme střílet, zejména na ty Boletice, jakoby ten kanón. Ale potom vzdušní střelby, tak to se chodí jednou za čas, zpravidla jednou za dva, za tři roky, do Švédska na velkou střelnici leteckou v podstatě, nebo vzdušnou střelnici, kde se cíle vlekají dronama. Na laně jsou prostě cviční cíle a ty se sestřelují. Tak se to trénovalo i v minulosti, prostě byly vleční albatrosy, které měly dlouhý, to teda musel řídit jako člověk. Tenkrát ještě drony nebyly a měl za sebou dlouhý kabel a na tom byl modýlek letadla a na to se střílelo. Samozřejmě ty historky, které kolují mezi pilotama. Jako, a navíc můj otec sloužil v Malackách na letišti jako normálně jako branec. Právě u letadel, u tady těch vlečných albatrosů a pak chodil hledat ty cíle a měl z první ruky ty historky od těch pilotů, co to řídili, takže to bylo. Bylo to zajímavý, no, občas. Já jsem si říkal, jestli právě třeba nefunguje nějaký jako systém laserový, typu prostě laser game, že má někdo nějaký senzor, to by byl ten cíl, a vlastně ty jako pilot budeš mít nějaký laser a budeš vlastně simulovat to, jestli jsi ho trefil nebo ne. Ono v podstatě, ty vzdušné střelby jako nejsou, právě ten Gripen systém to umožňuje. My v podstatě jsme schopní nasimulovat si jakoukoliv munici a ty záměrný obrazce, ať už to je pro tu raketu nebo pro ten gun, tak fungují úplně stejně, jako kdyby se střílelo na ostro. Dokonce vám to tam prostě zobrazí, jako kam jste se trefil nebo ne. Takže tady to je náš denní chleba, to trénujeme pořád a to, že si pak jako jednou za x let vystřelíte jako na ostro, tam se spíš jako ujistíte, že to tak jako funguje, dodá to zase tomu pilotovi nějakou zkušenost a osobní jako zkušenost, která je samozřejmě důležitá, ale pro ten samotný odpal a ty parametry, to jsme schopní si vyhodnotit sami po každém letu, které je pro nás denní chleba, jako jestli to byly validní sestřely nebo ne. A samozřejmě není to laserový teda, ale tam v podstatě ten záměrný obrazec je hodně přesně řízený tím radarem nebo počítaný, takže tam to funguje přesně tak, jak jsi řekl. Takže to se trénuje pak víc, to než jednou za čas. Každý den. To je v podstatě jako je většina našich cvičných letů, drtivá většina jsou vzdušní boje.
Ve standardní výbavě výzbroji teda máte kanón, rakety, co bomby? Je tam nějaká varianta, že by Gripen nes i bombu, v případě trénujete to? Schopnost máme. Dokonce už máme teď proběhly vojskové zkoušky jako munice, teda bomb. A můžeme házet laserem naváděný pumy. Máme k tomu i v podstatě 2-3 roky zpátky takzvaný targeting pody, které teda jsou využitelné jak pro air-to-ground i air-to-air, identifikaci cílů vzdušných, případně navádění právě pům laserovým ukazovátkem, takovým tý přesný munice na cíl. Má to i infrakameru, optickou kameru, takže i v tom vzdušném boji jste schopni si prohlídnout ten cíl, ke kterému se blížíte, nebo který na vás útočí na poměrně dlouhou vzdálenost, jste schopni, jsou to takový prodloužený oči. No? Co ty si také myslíš obecně o potřebě České republiky mít takhle stíhací letouny? Protože vím, že jsou určitě nějaký lidi, kteří si říkají, jako proč vlastně Česká republika potřebuje mít stíhačky, tak jaký je na ty, jaký je na to tvůj názor? Tak za prvý, bude to zaujatý názor, jsem samozřejmě fanoušek letectví, vojenský pilot, nicméně myslím si, že suverénní stát, jako je Česká republika, demokratický řekněme, tak máme nějak, nemáme moře, máme teda jako vzdušný prostor, máme hranice, asi nikdo nepochybuje o tom, o významu policie, hasičů, nikdo nepochybuje o významu dopravních hlídek třeba na dálnicích. Je jasný, že potřebují rychlejší auta, když potřebují stíhat ty největší piráty rychlí. Tak Česká republika potřebuje prostě vzdušní hlídky s rychlejma strojema, který jsou schopný v krátkém čase zasáhnout ve smyslu jako identifikovat, doletět k němu, jak jsme se bavili předtím, k cílům, který letějí poměrně krátkou dobu přes tu Českou republiku. Samozřejmě ta Česká republika není velká úplně, ale ty dopravní letouny se pohybují vysoko a nějakou, řekněme, ne těsně, ale pod zvukovou rychlostí a vy potřebujete prostě letadlo s přebytkem tahu a výkonu, abyste zachytil takový letoun včas ještě nad tou republikou. Jsme takový vzdušní policajti v podstatě, takže když by tady nadzvukový letectvo nebylo, tak by jsme tady tu schopnost ztratili. V podstatě tady to nemůžete províst s letadlem, který není dostatečně rychlý a výkonný, což jsou právě tady ty stíhačky nadzvukový. Často se stává, že také nějaký letoun zbloudí do nějakých bezletových zón a vy pak právě musíte třeba kvůli tomu startovat. To se zase tak často nestává, ale může se to právě občas se to děje u těch malých letadel, kdy opravdu ty piloti třeba nejsou zase tak zkušený, ty co letějí nějakou tu malou cestnou. A to, že jsou nějaký dneska už krásný aplikace, programy, prostě, kde online vidíte, který prostory vojenský nebo civilní jsou vyhlášený a z jakého důvodu. A on tam bezostyšně prostě vletí, protože se na to nepodíval, na tu informaci, anebo protože se ztratil, to se samozřejmě taky může stát. A ono, jednou, když ten letoun vzletí a ten pilot není připravený, tak většinou pak jako říká se, že když se nahodí motor, tak člověk z toho, co umí nebo ví, tak má tak 50% a potom, co jako vzletí ještě s tím letadlem, tak ví tak 10%. A ono opravdu, co máte nadrilovaný, nebo ta příprava před tím letem je strašně důležitá. Takže věřím, že samozřejmě nechci tykon úplně jako ani všechny civilí, já taky lítám malý letadla, takže ale vím, právě si vzpomínám, jak to bylo těžký a připravit se na ten let z hlediska těch prostorů a myslím si, že dost lidí bohužel, stává se to často poměrně, že nám někdo jako zbloudí do prostoru, kde my zrovna jako bojujeme. Tak samozřejmě není potřeba, aby k tomu startovala hotovost, ale omezí nás to třeba v ten moment v tom letu, že musíme přerušit ten úkol, vyčkáváme s nějakou vertikální dekonflikcí. A ti z nás, kteří jsme vycvičení a chodíme do hotovosti, tak můžem jako v podstatě se doletět k tomu letounu a případně ho jako upozornit. Jo. Ale to můžeme jenom piloti, co jsou na to vycvičení. Mm-hmm. Jinak se vyčkává, než ten letoun naváže spojení třeba s tím s tou Čáslaví nebo Pardubicema nebo náměští, když budu brát i vojenský letiště, kde s tím mám zkušenosti a než mu jako řeknou, ať tam není. A nebo než ho samo napadne, že asi zmerčí třeba nějakou tu alku vedle sebe nebo toho Gripena, že tam asi jako je špatně. No.
Přesně jak jsi zmiňoval to, že člověk, když pak jako nastartuje, že ztratí nějaký ty vědomosti a všechno zapomene a že spíš musí mít to nadrilovaný, tak to nám říkal jeden z předchozích hostů, že vlastně jako letět, přistát není zase až tak těžký, ale těžký jsou ty věci, ty postupy, ta teorie, když se jako něco pokazí. To pak vlastně asi je to, co člověk musí mít, jako ten drill. To je, tak tam je to úplně bez diskuzí, jako nouzový postupy, to je úplně kategorie sama pro sebe a tam opravdu člověk musí mít vyzkoušený, my na to máme simulátor samozřejmě perfektní, kde dopravní piloti na to mají taky simulátory a to je vlastně to gro, který se tam trénuje. Jako tam na ten simulátor se většinou nechodí jako lítat a akrobaci nebo prostě pilovat jako to možná tak display pilot, ale který si tam ověřuje nějaký jako svoje nový manévry. Ale většina z nás tam chodíme trénovat právě nouzový postupy, protože to je přesně ideální jako možnost si to nadrilovat nicméně tady to už je moderní letadlo, ten Gripen, takže on poskytuje poměrně významný jako velký bedličky v tady tom, že ten systém vám nabízí nějaký flight manuál, kde vám vyskočí ty aktivní hlášky, vlastně ty závady a vy jste schopni si přečíst ty kritické body, které musíte provést. Samozřejmě jsou tam i tak časově kritické závady, kdy a může vám i ty displeje třeba jako tady ten problém zasnout, tak pak to musíte mít, na to máte samozřejmě checklisty záložní, anebo to musíte mít nejlíp nadrilovaný opravdu těch pár desítek třeba nějakých kritických problémů, tak musíte mít v hlavě a musíte vědět, co s tím. Ty jsi zmínil, že většinou lítá Gripen pod zvukovou rychlostí, ale je to nadzvukový letoun, tak v jakých případech vy můžete letět tou nadzvukovou rychlostí? V podstatě jako předpisy nám umožňují bez omezení nad nějakou hladinu lítat jakoby i cvičně nadzvukově, je to samozřejmě kvůli hlukové zátěži, která je enormní. Má na to vliv samozřejmě i aktuální stav, řekněme, té troposféry, respektive ten průřez tou atmosférou nejnižší. Takže jsme schopni i vyhodnocovat jakoby, ten sonic boom, jakou zátěž by ten daný den měl na v podstatě civilní obyvatelstvo, takže na to hodně koukáme, když třeba jako chceme trénovat nadzvukové lety, tak není to, rozhodně to není tak, jak si lidi myslí, že jako my jen tak pro srandu si to prostě jako vyzkoušíme na nadzvukový let. Jo. Je to opravdu, je strašně důležitý ten nadzvukový let lítat, protože když se budeme bavit o tom nadzvukovém letu, tak nejdůležitější, k čemu se jako využívá, tak je k tomu rychlému zachycení toho nějakého cíle. A ta trajektorie, když letíte opravdu hodně rychle, tak a mění se i to nastavení toho letadla v té transonické oblasti, protože tam se mění, významně se mění aerodynamické vlastnosti toho letadla, takže on si tak přenastaví nějaké plochy, začne se chovat malinko jinak a vy tady tu oblast potřebujete znát. Ta trajektorie se změní úplně zásadně. Vy musíte vlastně to, na co jste zvyklí dělat pod zvukové rychlosti. Když se budeme bavit třeba o letounu, který letí proti vám a vy se mu v podstatě jakým manévrem letíte proti němu a pak zatáčkou o 180 se zařadíte za něj, tak ta zatáčka bude vypadat úplně jinak v podzvukové rychlosti a úplně jinak v nadzvukové rychlosti. A to je potřeba trénovat. Že co pak s pilotem, který jako nelítá nadzvukově a to, na co je cvičený a na co je určený, tak neumí, buď to samoc odbrzdí v té zatáčce a pak to letadlo nedožené a nedokáže v podstatě využít ty možnosti toho letounu. Takže je to strašně důležité to trénovat a bohužel jsme teda omezený nějakou minimální výškou, která je poměrně, není úplně tak, teď byla snížená, nicméně bavíme se o pár hladinách, ale jsme omezený víc než třeba ve Švédsku, kde jsme byli přeškolovaní všichni piloti na Gripena a tam mají samozřejmě i vzhledem k tomu zalednění, tak tam mají na to trošku jiný náhled a jiné možnosti, mají tam větší výcvikový prostory, ať už nad jezerama nebo nad mořem. A tak jako jsme si zalítali tam nadzvukově, tak už si tady asi nezalítáme, nicméně včetně nadzvukové akrobačky, která teda samozřejmě nemůžete lítat tak vysoko, jak my máme povolený lítat nadzvukově, tak to je nemyslitelné, aby jsme ještě jako dělali akrobačku u nás v České republice. Takže tam se to dalo nad mořem lítat a úžasný zážitek to byl. A
Mimochodem to letadlo taky pak strašně žere, jako když letíš. No, takže u nás můžeme trénovat, trénujeme to, bohužel samozřejmě chodí stížnosti, ale jako dívám. To jsem se chtěl zeptat, no, jestli se jako někdo stěžuje, že prostě dneska tady letěly stíhačky, byl strašný rámus. Bohužel pořád, ale je to, myslím, trend, který je celosvětový. Ty lidi jsou samozřejmě tím, jak se třeba lítá míň, těch vojenských letadel míň, tak si na to odvykli. Pro připomenutí, prostě tady bylo několik set letadel stíhacích jako za minulého režimu. Nikdo se nestěžoval, možná ani nemohli se stěžovat. Dneska samozřejmě jsme jako na správné cestě, co se týče tady toho, ale mám pocit, že někdy nás to omezuje. Taková běžná stížnost prostě nás omezí. Omezuje nás to, no, prostě je to nepříjemný jak pro toho pilota, tak pro základnu. Bohužel se to děje, ale musím jako ujistit všechny posluchače a diváky, že opravdu žádný let nadzvukový nebo nízký není prostě zbytečný. Jako opravdu to má vždycky nějakou výcvikovou hodnotu a musí být proveden, když to tak řeknu. Jestli někdy byl nějaký zbytečný, tak to jsou úplný výjimky jako a neděje se to. Ještě k tomu, k té rychlosti. Jaká je papírově, no, teoreticky maximální rychlost toho Gripenu? Když v nějakém manuálu, co se člověk dočte? Dva machy v podstatě, dvakrát dva. Rychlost zvuku. Můžeš popsat nějaký ten pocit, co ty zažiješ jako pilot při překonání té nadzvukové rychlosti? Protože my i díky tobě nebo díky vám jsme zažili ty vysoký Gčka, což byl, že to je pocit, který normálně člověk nezažije ve svém životě. Tak jak je to při tom překročení té nadzvukové rychlosti? Vůbec nějaký. Jako. Opravdu v tom Gripenu to už je tak moderní letadlo, že tam to člověk nepozná. Jenom malinko, opravdu to s ním nějak cukne. A to je to přenastavení nějakých těch řídících ploch v podstatě. Nicméně opravdu je to, dneska už to je na tom letadle jenom číslo na rychloměru. Takže pocit žádnej. Maximálně pak jako člověk se musí víc, jak jsem říkal, třeba hlídat jako v té zatáčce, aby to letadlo příliš neodbrzdil, musíte se k němu chovat jako trošku jinak. Tak tam tím směrem směřuje vaše jako pozornost jako pilota, ale co se týče porovnání s nějakýma starýma typama, kdy se třeba ta rychlost musela kvůli nějakým omezením technickým nebo konstrukčním ta nadzvuková rychlost překonávat vlastně nějakým klesání, a tak tam si myslím, že to byly mnohem zajímavější pocity. Nicméně tady opravdu je to jenom číslo na rychloměru a člověk to nemá nějak jak poznat. Nějaký ten zvukový třesk? Vůbec neslyšíte. I při té nadzvukové rychlosti se slyšíte sám sebe. To jsou vždycky nejčastější dotazy, ale opravdu žádné emoce. Jako. Tak jak když můžeš porovnat let s Gripenem a s tím akrobatickým letadlem, se kterým letáte s Flying Bulls, to přetížení G je větší asi v tom akrobatickém letadlu. Zajímavý, no, je v podstatě stejný, jako má maximální přetížení u toho našeho akrobata, teda to je Extreme Air 42, tak je 10G, plus minus 10G. Gripen má v podstatě jako omezení 9G, ale to není teda absolutně omezení, ono má ještě umí víc, ale dostanete se třeba na těch 9G, ano, když tak? Jo. Běžně. Ale tam je problém, jako když teď jenom v krátkosti porovnám ty Gčka toho Akrobata a toho Gripenu, tak ten Gripen a problém těch stíhaček je to, že ty Gčka udržíte výrazně díl. A tam právě ta expozice vůči těm vysokým gečkům dělá ten problém. Jako tam není problém ta hodnota, třeba 10G po dobu, nebo i v tom Erasu třeba na těch speciálech měli třeba 12G. Ale jestli jste někdy viděli ten jejich vertikální půlobrat, tak to je opravdu jako vidět, to je šílený. Oni tam mají 12G, ale trvá to třeba 1 až 2 sekundy. V podstatě z nějakých nebo lékařských zpráv, co teda, kterým se dostaneme, ale takhle nás to prostě učejí jako vojenský piloty, nějaký statistiky, byli jsme na té centrifuze ve Švédsku, tak tam vám řeknou, že v podstatě každý člověk bez toho, jaký má vlohy pro odolnost vůči přetížení, tak zásoba kyslíků, kterou vám poskytuje ten objem krve, který máte jako v mozku, tak je na 3 sekundy pro každýho, až pak se to začne lámat jako
Takže v podstatě 3 sekundy jste schopný vydržet jakoby i bez zatnutí svalů, bez nějakých anti-G kalhot, běžný člověk, prostě, který vezmete, posadíte do akrobatického speciálu a uděláte krátký manévr 10G, který nebude delší než ty 3 sekundy, tak by to mělo jako ustát bez ztráty vědomí v podstatě. Ale kdyby to mělo trvat díl, tak pak záleží, jak byl rychlej ten onset, to nastoupení těch G-ček a jak dlouho bude trvat. A tam už to chce nějaký výcvik a udělat nějakou selekci, jestli ten člověk se na to hodí nebo ne. O to jsou doktoři ústav leteckého zdravotnictví, případně pak ta výcvik na té centrifuze. Gripen je jednomístný nebo dvojmístný? My máme verzi C, ta jednomístná, a máme i 2 Sparky takzvaný. To je ta verze D a to je dvoumístná verze. Brali jste i někdy nějakého civilistu nebo novináře do Gripenu, že by letět s váma? Ne, nevím o tom. Samozřejmě občas se nějaká v rámci armády se občas se jako někdo se nedá říct svíst, ale rozhodně to není jako, že přijde a já se chci svíst. Jo. Jsou to lety, které jsou samozřejmě v kompetenci ministra obrany nebo náčelníka generálního štábu, velitele základny, a je to vždycky jako běžně novináře nevozíme. Jsou to spíš jakoby vojáci, co mají co dočinění s tím typem a třeba končí službu nebo něco, tak jako ten nejvýraznější dar, co pro ně jako můžou udělat, tak je, že ho třeba vyvezou jako krátce na Gripenu nebo na Alce. Ale nepamatuju. Myslím, že tam teď nevím, jestli s náma letěl pan Duka na Alce, nevím, nejsem si jistý, nebo minimálně se to plánovalo, ale pak možná COVID to zatěl, to nevím. To je druhá letka, nicméně občas jako se někdo sveze, ale říkám, není to absolutně dosažitelný pro normálního jakoby smrtelníka, asi chápete proč. A je to prostě hold vojenské letadlo, vojenská technika, máte tam vystřelovací sedačku, musíte na ní být přeškolený, musíte projít zdravotní prohlídkou a není to vůbec jako jednoduchý. No. Teď mě tak úplně napadlo mimo, jestli si takovýhle letadlo může pořídit soukromá osoba. Může, ale ne u nás. Jo. Respektive jako všude ve světě, hlavně v Americe samozřejmě, ale i v Jihoafrické republice, kde jsem byl, tak tam jako hodně lidí, se kterými jsem se tam potkal, piloti to samozřejmě byli, tak říkali, jo, já mám tamhle tu stíhačku prostě a v Americe tam... No, má s tím lítaj prostě. Má s tím lítaj, no. Jejich předpisy to umožňují a v Americe tam je to vůbec jako národní sport, jako vlastně nějakého veterána a včetně jako stíhaček prostě, ať už od MIGů přes samozřejmě velmi populárního Aero Albatros, ten tam, těch je tam prostě spousty. Je to teda podzvuková stíhačka, ale lítaj tam i ty rychlejší, no. Když začneme úplně od začátku, teď by nás někdo poslouchal, chtěl by se stát stíhacím pilotem. Jaký jsou předpoklady pro to, aby se jim mohl být? Je tam nějaká výška, váha, třeba perfektní zrak, že nemůže být barvoslepej, nemůže krátkozraky? Jo, tak tady to samozřejmě první co, tak je důležité, aby ten člověk jako chtěl se stát pilotem, když to opravdu moc chce, tak není nic jednoduššího, než teda zajít na nějaký rekrutační středisko nebo se podívat na stránky Univerzity obrany. A tam je v podstatě napsaný ten postup, jsou tam nabídce ty obory, které se týkají, ať už když se ten člověk se rozhodne být techniku letadel, prostě, nebo... To je teda podmínka to mít vystudovaný, Univerzitu obrany, není jiná možnost. Ano, není jiná možnost v podstatě, jak se dostat k pilotování strojů jako stíhaček teda konkrétně, tak musí přes 5letý magisterský obor na Univerzitě obrany. Vojenský pilot a v rámci toho v podstatě ho pošlou do ULZ-u, Ústav leteckého zdravotnictví v Praze, kde se teda specializují na to komisní přezkoušení leteckých posádek, ať už dopravních nebo vojenských, je to vojenský institut. A tam v podstatě vás změřejí, zvážejí, přezkoušejí právě na barvoslepost, na všechno možné, jste z rentgenu, vám celé tělo, udělají vám opravdu takový jako komplexní vyšetření všeho. A řeknou, jestli jste schopný nebo ne, případně s jakým omezením, což vás může omezit třeba na to, že vám řeknou, ano, vy lítat můžete, ale budete lítat u dopravního letectva na vícečlenných posádkách, na taktický typ se nehodíte. Všeobecně tam na ty taktický typy nebo na ty stíhačky, když to tak budeme nazývat, tak tam ten výběr, ta selekce je jako největší, tam ty omezení opravdu jsou velký.
A co se týče zraku, tak netolerujou téměř jakoby nic. Nějaký úplně drobný odchylky, třeba čtvrtka v dioptrii jako na jednom oku. A v čem jsou třeba ty omezení větší oproti těm ostatním? Je to třeba i ta výška? Ta výška dřív byla hodně kritická, protože některé typy, odvíjí se to od toho, který typy jsou zrovna v armádě. Tak třeba všichni tak nějak možná tušíte, nebo když tady byl typ MiG-21, tak tam ten měl třeba na výrazný omezení na výšku vsedu. Zase je to, ne že by to ta mašina jako neuvezla, nebo že by se tam ten pilot nevešel, ale ta sedačka katapultovací, která byla v tom letadle, tak měla nějaké omezení. U Gripena třeba to výškové omezení není, ale zase tam je nějaká v podstatě omezení, a teď nevím, kolik to je, ale na dílku stehní kosti, protože tam v podstatě není za stolik místa v tom Gripenu. A když si představíte, jak je tam ta sedačka zasazená v tom kokpitu, a před váma máte takový dvě komory, kam strčíte nohy, tam ovládáte samozřejmě jakoby nohama směrový kormidlo a pedály a příďový podvozek, tak a nad těma kolenama jsou displeje a už nějaký vybavení toho kokpitu. Tak může se stát, když byste měli dlouhý nohy, že při té katapultáži by vám to vzalo. Prostě. Je to tak, že prostě každá kabina, každý typ má nějaké omezení a to oni tam vědějí a oni prostě by měli správně teda jako na to zareagovat a říct vám třeba, jo, tak do tady toho letadla se nevejdete. Do tady toho, jo. Takže přesný čísla, kolik jako jestli, když někdo má 2,10 m, myslím si, že může lítat, ale řeknu vám to přesně na Ústavu leteckého zdravotnictví. Jak probíhá to samotný studium? Kolik je tam teorie, kolik praxe? Protože zrovna mně přijde, že tady ta praxe jako hraje asi největší roli. Co tam se vlastně učí za předměty? Protože předpokládám, že to nebude úplně stejně jako klasická vysoká škola. Není. Je to takový, v podstatě ten pilotní obor konkrétně je v podstatě strojní základ. Takže je z vás takový jako strojař, který teda má možnost studovat aerodynamiku, mechaniku letu, letecký motory. Jsou tam i samozřejmě předměty, které jsou zaměřené právě na tu střelbu, bombardování, základy nějaký ty balistiky, počítají se tam různý prostě steče a odhozy bomb, což je prostě hold biznis toho každého pilota. Takže je to v podstatě strojárna taková se zaměřením na ty letadla. Jak je to v poměru s tou praxí teorií? A ta praxe, ta je na tom právě nejzajímavější. Chodí se tam v podstatě pak jako během studia, lítáte v centru leteckého výcviku v Pardubicích, kde teda absolvujete ten praktický výcvik na letounu Z-142, později pak na letounu L-39 Albatros. A to je to gro vlastně té školy, no, ta praxe. Takže samozřejmě ten poměr je tam samozřejmě tam víc studia, ale během toho chodíte lítat a ne málo, takže je to, mě to třeba dalo přesně to, co jsem od toho čekal, a tím, že jsem před vejškou jakoby nelítal, tak v podstatě dá se říct, že mě naučila lítat jako armáda a myslím si, že to učí kvalitně. Jako, učí tam samozřejmě v tom centru leteckého výcviku, učí bývalí stíhači, bombardáci a mají nalítáno neskutečný kvanta hodin. V podstatě teď tam učí Martin Čonka, že jo, v CLBčku a další instruktoři, kteří třeba odcházejí z Gripenu, takže opravdu to je kvalitní výcvik. A musel by si za to pak zpětně platit, kdyby si pro armádu pak nepracoval? Jo, je to, teďko je to tak, teda jsem zjišťoval, je to tak, že v podstatě ten pilotní obor konkrétně, tak vy jste zavázán armádě na trojnásobek doby studia, v současné době je to pětiletý magisterský obor. A v případě, že chcete skončit z jakéhokoliv důvodu před skončením toho vypršením toho závazku, tak platíte 30 000 za každý měsíc studia na té škole. Takže jako není to málo, ale zase důvod je jasný. Kdyby se chodil každý vycvičit na Univerzitu obrany pro více praktický výcvik letecký, tak asi tolik by to nějak stálo. Jako. Je to, myslím, transparentní, ale zatím nevím o nikom, kdo by jako odešel i z našeho ročníku. Tenkrát to bylo teda trošku míň, za nás to bylo možná 15 000 nebo něco. Ale právě protože se stávalo, že lidi to takto museli trošku zdražit. A nepamatuju nikoho, kdo by odešel jako před tím závazkem. Teď si nespomenu, ale to platí asi jako obecně v armádě, že jo? Nejenom u těch pilotů.
No jo, určitě. No, že bychom tady právě měli jednoho hosta, který taky vlastně vystudoval armádní školu a říkal, že pak něco myslím, že doplácel. No, myslím si, že u ostatních oborů je to dvojnásobek doby studia a 9 tisíc za každý měsíc. Jo. Takže i to může být jako pro člověka samozřejmě, který se rozhoduje pro Univerzitu obrany, tak nějaký. Já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel, já jsem prostě věděl, že to chci a pokud se to podaří, tak tam budu prostě, až než mi vyprší ten závazek, nebo než ho odsloužím. Kdyby se někdo rozhodoval a nevěděl, tak samozřejmě i tady to pro něj může být jako rozhodovací proces bod k tomu. To je moc, tak radši ne, no. Tak prostě nepůjde, no. Jaká je tam pak tlačenice přímo na toho pilota Gripenu? Protože to je asi to nejvíc, co u nás člověk může dělat. A předpokládám, že kdybych teďka já to dostudoval, tak musím čekat, až někdo z pilotů odejde, protože je tam asi omezený počet lidí, který naberou. Ten zájem o ten pilotní obor je samozřejmě velký, asi prej desetinásobnej oproti tomu, kolik se otvírá ten rok, pro kolik pilotů se otvírá ten obor. A samozřejmě to, pro kolik se lidí otevře ten obor, tak to vychází z personálních požadavků armády. Takže to samozřejmě jakoby... Takže vlastně, když už to dostudu, tak ano, mám tak je zajištěný, jako... že prostě vás někam umístějí. A takhle to je i s ostatníma oborama. A mám... Ale třeba jistotu toho stíhacího pilota si neměl. To jsem neměl. Prostě je to tak, že každý musí províst jako co nejlepší nebo studovat co nejlíp a předvíst se jako předvíst. Prostě snažit se co nejvíc během toho praktického výcviku, tak aby prostě opravdu měl jednak ten průměr, který je sledovaný v té škole z toho studia, tak i ten praktický výcvik, aby prostě z něj měli instruktoři dobrý pocit a hodnotili ho kladně na základě toho, jak lítá, a tam se lítá opravdu celá škála úkolů, to není jako třeba v civilu, když si děláte papíry na normálně jako PPL licenci, tak lítáte v podstatě jako nějaký navigační lety k akrobaci, kromě nějakého základního vybírání vývrtek si v podstatě jako nepřičichnete. Kdežto v první let prostě v tom centru leteckého výcviku byla akrobačka, jako demonstrace prostě, co a zároveň taková selekce, jestli to jako vydříte. Taky tam byli nějaký kluci, který to prostě nedali, jako myslím, že jim pak nebylo dobře. Mm-hmm. A takže tam jako z vás vyždí mou duši, byť je to jenom z Lín 142, ono se to zdá jako sedí se tam vedle sebe, je to takový divný letadlo, ale já třeba 142 mám strašně rád. A je to prostě klasický letadlo, který tady bylo v aeroklubech a umí spoustu věcí. Takže ty instruktoři vám ukázali, co to všechno umí. No a když se tady toho nezalek, tak pak dalších prostě 50 hodin minimálně prostě lítáte opravdu podle přístrojů, simulovaný steče na pozemní cíle, takže to, což je skoro jakoby akrobacie a právě akrobacie a lítáte vlastně všechno, takže vy se naučíte během těch 50 hodin prostě v podstatě všechno, co během 50 hodin cílů ani náhodou. Jako. A k tomu máte teorii a nějaký rozbory samozřejmě tak, jak to vždycky je, prostě na vyhodnocení letu, příprava na let. I z toho jste hodnocený. Jako. Ty jsi zmiňoval, že lítáš i s malým letadlem, lítáš s akrobatickým letadlem, se stíhačkou. Jaká je tvoje univerzálnost? Třeba zvládnul by si pilotovat i dopravní letadlo, nebo případně i vrtulník, nebo to už je zase úplně něco jiného? To je úplně něco jiného. Vždycky u každého letadla, co jsi zmiňoval, třeba to dopravní letadlo, tak jako rozhodně kdyby jako jsem letěl nějakou linkou na dovolenou a někdo tam přišel, a nejsou tam piloti prostě. Kdo je tady pilot? No tak jako furt bych byl asi ten jediný jako pilot třeba tam jako na té palubě, takže bych se tam šel podívat, ale byl bych to asi dost nešťastný, protože samozřejmě jako vždycky je to o tom, že každý typ má nějaký svoje specifika a co se týče teda obecně jako velký letadlo prostě, jako ať už vezmu třeba menší velký letadlo, Boeing 737 nebo něco, jako není to sranda to řídit, jako rozhodně ne, takže asi bych věděl, za co tahat a kam. A po nějaký chvilce toho letu bych jako získal možná, jako aha, tak takhle je to rychlý na křídílka nebo to, ale že bych si věřil, že bych s tím přistál, tak to bych jako byl opatrný. Asi bych tam byl jako z těch lidí jako jediný, který to má šanci zvládnout, nicméně jako bych se do toho nehrnul teda. A
Ten vrtulník. Ten vrtulník, to jsem měl možnost si vyzkoušet teď s kolegou, s kamarádem, s Ivo Kardošem, ten mě vzal do vrtulníků. Jako všeobecně, když má člověk jakoby cit pro ty letadla a lítá hodně pravidelně, tak získá jakoby nějaký koordinační smysly právě jako řízení nohy, ruce, kombinace. U toho vrtulníku je to zdánlivě lehký, ale v zásadě je to úplně jiný, je to odlišný. A takže mi to chvilku jako trvalo, než jsem byl schopný třeba zaviset nějak rozumně, jako že jsme se nehrnuli nikam do boku. Každopádně není to sranda a jako respekt ke všem pilotům, co řídí různý stroje. Jako, to chce vždycky vybrat si jako něco a pokud chcete být v tom dobrý, tak se věnovat třeba jenom jednomu, dvěma typům. Moc jako, když lítáte moc typů, nemusí to být úplně dobrý. Jako, jsou lidi, kteří to zvládají, ale já bych si třeba na to nevěřil a hrozně bych o sobě netvrdil, že spolehlivě lítám na 10 typech. To prostě ani tak jako z principu. No, na 20, na 30. Ano, zaletěl jsem si, umím je, naučil jsem se s tím zatím přistát, ale po roce, po dvou, že bych k tomu typu přišel a věřil si, že s ním odletím a odvezu bezpečně 10 lidí nebo i jenom třeba kamarády na nějaký výlet. Mě by to, svědomí by mi to jako asi nedovolilo. Musel bych si tam to letadlo půjčit předtím, dát si nějaký cviční okruhy, proletět se, abych sám si věřil, že to zvládnu a pak teprve bych někoho vzal na palbu. To je můj názor, no, můj přístup. Ve filmu Pearl Harbor byla letadlová loď, která měla, tuším, co jsem si našel, 266 metrů. Ta runway tam byla asi trošku kratší ještě, jo, protože tam ty bombardéry teda vlastně v tomhle případě jako ještě parkujou. A bylo to tam vyobrazené, jako, že je to celkem problém pro ty piloty z toho vzlítnout. Tak bylo by to problém vzlítnout z takhle krátký runway pro Gripen, nebo kolik je minimální délka té runway, aby mohl vůbec člověk nebo pilot vzlétnout s Gripenem? S Gripenem by to na těch 260 metrech problém byl, tak je jako Gripen je schopný odstartovat, to záleží se na podmínkách, teplota, vítr, nicméně jako poměrně řekněme tak dvojnásob dílky, co měla ta loď, tak bychom se mohli bavit o tom, že by to dál, a zase záleží, co má podvěšenýho, kolik toho veze, kolik veze paliva. Takže když se budeme bavit o nějakým třeba předvádění display pilotem toho Gripena, tak opravdu na těch leteckých dnech můžete sledovat, že bez podvěsných nádrží, zbraní s minimem paliva v podstatě jako se odlepí na pár set metrech, když to přeženu, ale z té letadlovky ty letouny nestartovaly samozřejmě bez munice a bez toho, takže klobouk dolů. Zase byly to vrtulový letadla, ta loď se pohybovala nějakou dopřednou rychlostí, ještě třeba ideálně proti větru, takže tam se budeme bavit o nějaký relativní rychlosti, takže jim to stačilo. Nehledě na to, ta paluba třeba byla dostatečně vysoko nad tou vodní hladinou, takže ten letoun mohl jakoby ještě těch pár desítek metrů využít k nějakému rozběhu té rychlosti. S Gripenem bych se do toho nepouštěl, takhle krátký dráze. No. Ale od toho jsou zase jako letadlové lodi a systémy, které mají ten parní katapult a tak dále a ten pak urychlí ten vzlet vlastně těch letadel. A jak to funguje, parní katapult? To je asi docela tajný systém, nebo nevím, jako, ale je tam každopádně samozřejmě ta loď, většina z nich si jsou jaderný, že? Dneska už ty letadlové lodě, tak jak vymyslet systém, který jako využije to, čeho máte nejvíc na palubě, že? Takže pára, takže prostě je to prostě sofistikované. Že to jako zrychlí, teda ano, tom, tak aby mohl rychle jako vzletět. Ten základní princip je takový, že většina teda těch letadel, které jsou provozované z těch palub, těch letadlových lodí, tak mají takový zámek na tom předním podvozkový noze a ten vás vlastně startuje samozřejmě na forsáži, to znamená maximální výkon, ale k tomu vám ještě dopomůže a energii vám dodá ten katapult, který vás za tu přední nohu vytáhne těch třeba 50-100 metrů a tím vám udělí rychlost, která vám stačí tomu vzletu. Takže pak je tam i nějaká ta brzda, že jo? To je asi zase nějaký podobný systém, který vlastně, když přistávají, taky zase naopak zachytí, aby to je zase jako velmi, velmi jednoduchý systém. Oni mají v podstatě vzadu takový hák nebo na břiše někde a ten vlastně vysunou nebo sklopějí a na palubě je pak několik záchytných lan,
možná nevím přesně kolik, ale hodně, tak aby ten bod toho dotyku byl samozřejmě, aby to nebylo v jednom laně, ale aby mohl ten rozptyl toho bodu dotyku být větší. No a prostě to letadlo se zahákne za hák a jsou tam brzdy. Ten, mimochodem ten systém máme i v Čáslavi. V Čáslavi na letišti je to jeden z jako normálních standardních systémů, které jsou využívané právě pro i na velkých dlouhých drahách. Je to prostě alternativa k záchytné síti na konci dráhy. Tak letadla, které jsou vybavené hákem a vědějí, že prostě jim selhaly brzdy a už se blíží ke konci té dráhy, tak jsou dvě možnosti, buď to prostě se tam vstyčí síť a to letadlo je tím většinou jako mírně poškozený, ale pilot přežije, letadlo je, řekněme, opravitelný, ale úplně bez jakýkoliv diskuze prostě ten hák je bez těch problémů spojených s tou sítí, takže když ta základna má to lano, tak ho může prostě, to se vstyčí, v podstatě on je zapuštěný jakoby v takové drážce a když ten systém je aktivní, schopný, tak to lano vyskočí, nebo většinou ty lana bývají jakoby permanentně, vy můžete přejet, to není problém. On to je takový lano prostě, který má na sobě takový gumový disky, tak aby se to mohl přejet a zároveň, aby to lano to drželo v nějaký světlý výšce prostě nad zemí. No a jediný, co ten pilot udělá, tak sklopí ten hák a ono to zachytí a zbrzdí. Takže to je jako záchranný. Já myslel, že to takhle používají při každém. To je záchranný, ale na té lodi to samozřejmě je to must have, nebo tam to musí být, jinak by. A ty jsi měl někdy příležitost startovat za tato? Ne. Neměl. Bylo by to hezký. Vím, že kluci z Aracu, myslím, Petr Kopštajn ukazoval nějaký fotky, že vzali na letadlovou loď, byli někde v Americe právě na Aracu. Strašně zajímavý to bylo. To jsem mu záviděl. A trénujete i nějak katapultování? Katapultáž se dřív trénovala za dob minulého režimu a v hlubokých nějakých 50. 60. letech. Byly na to takový stolice nebo takový věže, kde teda opravdu ten pilot si sednul a v tom místě, kde teda je ta pyropatrona, nebo dneska už tam bývají spíš jako raketový motory, který nemají takový jako pozvolnější nárůst té síly. A dřív tam byly pyropatrony, to znamená, že vás to vystřelilo jak z děla. A oni to cvičili, nevím, teďkon bych kecal, ale párkrát prostě za kariéru to museli absolvovat. A ono vás to vystřelilo a nahoře vás to zastavilo, jako tam byla nějaká pružina nebo prostě nějaký doraz. Ale ukázalo se, že to je docela náročný, respektive byly tam nějaký kompresní zlomeniny, jako by páteře třeba, jako, takže se ukázalo, že to není úplně jako na pravidelné trénování katapultáže a v podstatě dneska se drilluje katapultáž na simulátoru. A to je kopie vlastně kokpitu toho Gripenu, máme tam všechno, včetně té sedačky, která vypadá úplně stejně, jsou tam ty katapultovací madla. Stojí nad váma instruktor výsadkové přípravy, v podstatě, což je specialista na katapultáž a na seskoky padákem a tak dále. A ten vás z toho drilluje a zkouší, jestli zaujmete tu správnou polohu, protože tam samozřejmě, jak jsme se bavili o tom, že ten kokpit má nějakou svoji ergonomii a nějaký úskalí, když byste nechali třeba lokty moc daleko od sebe, tak byste si je mohl zranit, to samý nohy. I když ta sedačka je teda vybavená jakoby takovýma popruhama, který vám při té katapultáži ty ruce i nohy přitáhnou k té sedačce, tak úplně nějaký krajní poloze, když byste měl zrovna ruku, tak by se to nemuselo podařit bez zranění. Můj známý, který pracuje u armády, tak říkal, že je dost náročný stěhování, že často tě armáda pošle z jednoho místa do druhého, že si nějakou dobu musí žít v určitém městě. Jak ty to máš? Vy startujete z Čáslavy? Je to tak? Já už jsem teďkon doufám natrvalo v Čáslavi, ale co se týče studia v Brně, potom, jak jsem naznačil, tak výcvik pořád letecké praxe probíhá v podstatě v Pardubicích. Po ukončení výcviku asi po dvou letech jako v Pardubicích po škole jsme šli v podstatě do Náměště nad Oslavou, kde byly tenkrát Albatrosy, 222. letka tehdejší, která teda se specializovala spíš na to provádění té blízké vzdušné podpory, prostě cvičení těch koordinace s těma leteckýma návučíma.
A proto tam měli ty Albatrosy L-39ZA, který teda byly specializovaný v podstatě na air to ground, na nácvik bombardování a střílení na střelnicích. Tam jsem strávil nějaký 2 roky a potom mě čekalo teda stěhování do Čáslavy, který by dřív nebo později stejně přišlo, nicméně v roce 2013 se rozhodlo o sjednocení vlastně těch taktických typů nebo proudových typů na jednu základnu, takže toho stěhování nebylo málo, Brno, Pardubice, Náměšť, Čáslav, a zejména pak jako pro starší třeba kolegy, techniky, co měli rodiny v Náměšti, tak vím, že to bylo jako bolavý, protože ale tak je to prostě vždycky a zase je to práce, kterou ty lidi, ať už to jsou piloti nebo technici u těch letadel, prostě je specifická, většinou ty lidi se jí nechtějí vzdát. Takže pak je to hold o stěhování s rodinou celou nebo dojíždění každodenním by tam i takový, a nebo prostě víkendy s rodinou a v týdnu bez rodiny. No. Není to jednoduchý, ale to je prostě hold úděl služby v armádě. Jak probíhá tvůj klasický pracovní týden? Máte nějak rozdělené služby? Služby jsou jedna věc a kromě služeb a lítání v nich, který je teda specifický tím, že teda jste jako pořád připravený na nějak, nebo jsi připravený na ten ostrý vzlet, tak ještě do toho třeba jednou, dvakrát letíme tréninkový let právě ve spolupráci s normálním denním lítáním, nazvíme to tak. Takže když nechodím do služeb, tak chodíme normálně do práce v normálních časech pracovních nebo na odpolední směnu a tam teda provádíme výcvik a lety na Gripenech taky prostě úplně stejně jako v té hotovosti, akorát je to 8-hodinová pracovní doba a trénujeme ve spolupráci s tou hotovostí, tak aby jsme mohli využít maximální počet letadel pro třeba nějaký komplexnější úkoly, vzdušní boje ve větších počtech. A jinak prostě ten koloběh toho dne je nekončící přípravy na lety, samotné provedení letů a pak rozbory těch letů a měsíční přípravy, týdenní přípravy, prostě příprava na nový úkoly, přednášky nějaký třeba s různýma útvarama o různých postupech, věcech nových, výcviky v přežití, jako nenudíme se. No. Absolvujete i výcviky jako pozemní vojska stejný, že třeba i ty musíš umět střílet tím, že jsi vlastně jako v armádě? Tak samozřejmě, my jsme samozřejmě pořád jsme primárně vojáci a pak teda jsme piloti, nicméně z začátku samozřejmě toho pozemního výcviku bylo víc, a zejména na té univerzitě obrany a úplně nejvíc v tom samotném 3měsíčním přijímači, který probíhal teda ve Vyškově před tím studiem na té univerzitě obrany. A co se týče nějakých střeleb, tak samozřejmě každý voják musí mít odstříleno na pěchotní střelnici nějaký penzum hodin, nějaký penzum munice nebo prostě účastnit se střeleb. A ten pozemní výcvik pro nás jako pro piloty potom spočívá zejména, je trošku jako specializovaný na tu naši odbornost, a sice máme jakoby dvakrát ročně výcviky přežití, zimní, letní, kde teda se specializujeme a zaměřujeme na v podstatě postupy a co by bylo po katapultáži z letadla, aby jsme byli schopni využít všechen materiál a prostředky, který máme na sobě v těch vestách a v těch antiké kalotách. Zahrnuje to i nějakou nouzovou dávku, včetně jídla a prostředku na rozdělání ohně, signalizační prostředky. A není toho málo, je tam GPS, rádio, a aby člověk byl bezpečně schopný použít to v případě, ať už by to bylo vystřelení nad Českou republikou nebo někde v zahraničí, tak prostě musíte to umět používat. Zbraň u sebe nemáte? Zbraň u sebe standardně nevozíme. Může tam být samozřejmě. A takže na tom přežití se specializujeme a s instruktorama na přežití v přírodě a využití těch prostředků. A máme to i včetně nějakého přespání v přírodě, přednášky na různý zaměřený, ať už na přežití ve městě někde nebo v horách, všechno takové, co může nastat, tak maskování v podstatě, budování přístřešků v různých krajinách. A to je to, co tam, na co my se specializujeme. To je se ta zábavnější část, ne? Taky.
Jakdy, ale jo. Jako takhle, jak jsi to vyprávěl, budování přístřešku v přírodě, tak mi to přišlo, že by to mohla být zábava, ale věřím, že když je to v rámci výcviku, tak se u toho člověk nemá moc čas smát. A... Když je to v zimě, tak to moc velká zábava není. Jakou ty jsi zažil nejnebezpečnější situaci? A teď to nemusí být vůbec v armádě. Při pilotování byla nějaká technická chyba, nějaká porucha. Zažil jsi něco takového? Zatím jsem měl štěstí, že jsem úplně nic tak dramatického nezažil, kromě nějakých srážek s ptákem, který ale nebyly nějak jako fatální. Aspoň pro toho ptáka možná. Pro toho ptáka bohužel teda samozřejmě, jo. To se prostě hold, to většinou ty ptáci nerozchodí, jo. Ale myslím si tak zpětně, jako tak nejnebezpečnější byly začátky jako mýho lítání v civilu, v aeroklubu, kdy člověk prostě byť to třeba předem neplánoval, nezamýšlel, tak občas si řekl, tyjo, to jsem trošku přehnal. A tady to jsem mohl si odpustit nebo něco. Tak teďko jako se mi vybavují takové věci, které mě hodně posunuly. Ale to se týkalo vyloženě, nebylo to sekunda do srážky, nic se zemí nebo něco. Ale prostě v tom letadle můžou nastat různé situace, kdy se přiblížíte k pádové rychlosti třeba v místě a v čase, kde to jako nechcete úplně. A to se mi stalo víckrát a to se právě myslím děje i jako spoustě lidem, kteří začínají třeba lítat a berou to trošku na lehkou váhu, tak to se děje i zkušeným pilotům prostě. A zpětně, když si to vyhodnotím jako zkušený pilot, tak to, co se mi stalo jako neskušenému začátečníkovi, tak mohlo být sakra nebezpečný, protože dneska už vím, že to nemuselo být tak jednoduchý pro mě jako začínajícího pilota se z toho dostat. No. Jsem si třeba ten problém, který nastal, bavíme se o nějaký třeba jako skoro vejvrce někde nízko nad zemí, tak v ten moment jsem si do té doby, když jsem začínal, tak jsem si to nikdy nevyzkoušel na tom třeba daném letadle a kdyby se to stalo, tak bych měl asi co dělat, abych to třeba zvládl. Takže, no a jinak samozřejmě jako kdykoliv sednete do letadla, tak máte v podstatě problém, a vzletíte, tak máte problém ve smyslu, musíte s ním zase přistát a jako je to nechce to brát na lehkou váhu, no, jako kdykoliv prostě člověk letí, ať už je to malý nebo velký letadlo, tak je to zodpovědnost. Když jsem si četl na Wikipedii o Gripenu, jak jsem tam našel zajímavou větu. Ve cvičeních s mezinárodní účastí s názvy vzdušného boje si čeští piloti na letadlech Gripen vedou velmi dobře a dokážou si udržet dlouhou vysokou bojeschopnost i ve scénářích, kdy jsou na straně, která má takzvaně umřít. Co to je za scénáře, kdy máte takzvaně umřít? Tak tam většinou na těch cvičeních jsou dvě role. Buď to hrajete za Blue, a nebo za ready takzvaný, takže jako za agresory. Vždycky nemůžeme si tam pozvat nějakou protistranu samozřejmě ze zemí, se kterými nejsme úplně kamarádi. takže si tam hrajeme sami sobě vlastně. Někdo hold má toho peška, nebo není to vždycky jako úplně, nemusí to být vyloženě špatný, jako jo, když hrajete za ready, ale většinou se udělá nějaký scénář a většinou ta red strana musí přijmout fakt, že jako je tool, že v podstatě tam není primárně proto, aby jako vyhrála nebo aby za každou cenu prostě to stěžovala těm svým kolegům, kamarádům, co hrajou za Blue, tak aby jim to prostě, to zase jako nemůžete do toho dávat jako emoce a chtít jako za každou cenu vyhrát, nicméně jo, někdy dochází k tomu, že třeba i s těma omezeníma, který máme, tak prostě s tím Gripenem jsme schopní hrát a hnedko neumřít, no. Dlouho. Dlouho. Takže to se týkalo asi tady toho. No. Jsou v armádě i ženy pilotky? Ano, jsou. Asi to není tak běžný? Není to úplně běžný. Nevím teď, jestli na Univerzitě obrany jsou nějaké aktuálně jakoby třeba v ročnících, který brzy vyjdou. Nicméně zatím máme stále u každého druhu letectva jednu ženu minimálně. Takže ženy jsou vítány i u letectva. Jak probíhají třeba psychotesty k armádě? Psychotesty, absolvovali jsme jich několik. Nejdřív teda nějaký obecný prohlídce
co si pamatuju, teda je to už drahno let, ale ještě předtím, než nás poslali na ústav leteckého zdravotnictví, tak ještě vás čekala jedna prohlídka ve vojenské nemocnici. Já jsem byl ve Střešovicích, tak tam v podstatě vám udělají všechno. Možná teď je to malinko jinak, nevím, ale takhle to bylo za nás. Jako nejdřív vás v podstatě potřebovali udělat nějakou kategorii, jako, protože vás odvádí, jako kromě samotného odvodu samozřejmě, který jsem absolvoval tenkrát, ještě byla braná povinnost. 2004 když jsem poslední rok braný povinnosti, vlastně, takže já jsem ještě odvod stihl. A potom teda ve vojenské nemocnici vás nějak kategorizujou asi a musel tam být, jako, vím, že tam musel být závěr, ano, doporučujeme na ústav leteckého zdravotnictví k letecký prohlídce, která zase byla úplně stejná, prostě zase rentgeny, vyšetření všeho možného, kolečko po celé nemocnici. Psychotesty samozřejmě i v té nějaký omezené míře, teda v té střešovické nemocnici a na tom ústavu leteckého zdravotnictví, tam to bylo docela rozsáhlý. Vím, že tam bylo několik těch psychotestů a nejzajímavější, a to je takový docela úsměvný, byl pohovor na základě těch testů potom, tak se šel psychologovi nebo psychiatrovi. To jsou psychiatři nebo psychologové? Tam je rozdíl, jeden předepisuje léky. Jo. Psychiatr, myslím. Jo. No tak ten si s váma sedl a procházel s váma ty výsledky a zároveň od té doby už se to teda neděje, ale v tom prvním při té první návštěvě toho ústavu leteckého zdravotnictví jsme měli všichni stejnou zkušenost. A sice, že ten psycholog se nás snažil jako totálně rozhodit a totálně vyprudit a jako sledoval asi tím to, že chtěl vidět naši i nějakou reakci, jako jestli jsme snadno vyprovokovatelní, nebo nevím, ale všichni prostě jsme řekli do jednoho v podstatě, tak co mladý kluk může říct, když se ho zeptal na to, proč chcete být jako vojenským pilotem nebo stíhacím pilotem. No, tak mám rád dobrodružství a adrenalin, že jo, spousta z nás řeklo adrenalin a nás okamžitě vyhodil za dveře nebo prostě řekl, jak jestli chceš, na nás začal jako křičet a jestli chceš prostě adrenalin, tak budeš lítat za holkama a teď prostě odejdi a teď jako člověk nevěděl, co má, jestli má teda fakt jako odejít, nebo pak na něj začal třeba jako hýkat, že nezavřel dveře a testoval si nás prostě. A tady tu zkušenost jsme měli teda jako všichni, možná to takhle je do dneška. A pak už samozřejmě ne, ale asi tam potřebovali znát i nějaké jako naše reakce, hranice a každý asi doktor na to má svůj nějaký jiný postup a jich tam samozřejmě víc, střídají se, ale minimálně ten den jsme všichni měli stejnou zkušenost a byli jsme z toho docela špatný, pak teď už se tomu smějeme, jo, ale... Ty když jsi teda měl nastoupit na vojnu, myslíš si, že to nějak ovlivnilo to, že pak si vlastně tíhnul k té armádě, anebo už jsi to měl předtím, že jsi chtěl vloženě lítat? Já jsem chtěl vyloženě lítat, takže já jsem šel do armády kvůli tomu, abych mohl lítat. A chtěl jsi to před tou vojnou, nebo až během té vojny si třeba řekl, že chceš lítat? Já jsem na vojnu nemusel. Já jsem byl právě jakoby, já jsem se účastnil odvodů, mm-hmm. Ale už jsem v podstatě, já jsem maturoval 2004 a to už se jako na vojnu nemuselo. Jo, takže ty jsi šel dobrovolně. Já jsem šel vlastně dobrovolně v tom roce, kdy už jsem nemusel, tak jsem šel studovat tu univerzitu obrany. Na základě toho musíte vstoupit do armády, absolvujete přijímač ve Vyškově, pak vás pošlou do Brna, už pak je z vás normální jako podůstojníka a studujete prostě jako student voják. Já právě myslel, jestli to třeba nemohlo ovlivnit pak ten výběr toho povolání, že když to řeknu jako hodně blbě, takže jako vlastně se z tebe stal jako zelený mozek tím, tou vojnou. No, to si nemyslím, tak samozřejmě už tam nějakou dobu jsem, takže asi na mě někdo z mých kamarádů pozoruje nějaký změny, ale zase jako nechci úplně říkat, že jsme jiný než pozemní vojsko, to absolutně ne. Myslím si, že prostě vojna je jedna. Ale u toho letectva ten kolektiv akorát na té naší letce, nebo v každém už se specializovaném kolektivu máte svoje nějaké zvyky a to letectvo je takový malinko, řekl bych, malinko se jako odlišuje něčím. Rozhodně není lepší, to absolutně ne. Asi máme rezervy třeba v nějakých věcech. Na nástupy nám třeba nejdou, to se ví, to se traduje, to nešlo nikdy prostě pilotům a jako to, takže tam máme určitě co zlepšovat, ale prostě
Ještě mi nikdo neřekl, že jsem zelený mozek, tak jako ty. Já se omlouvám teda, to jsem nemyslel jako takhle blbě, ale právě mě to napadlo s tou vojnou, jakože jsem to tak pochopil, že si vlastně jako na ní jako musel jít, tak právě jestli to pak třeba nebylo to, co ovlivnilo ten úsudek, což teda říká, že ne. No. Jako upřímně, mě to nikdy jsem si nespojil s armádou, už jsem vyrůstal jakoby ve svobodné republice, takže neviděl jsem v tom nic negativního, že bych jako se stal něčím špatným, když vstoupím do armády. Naopak ještě vlastně já jsem tak nějak jako malej, já jsem hrál na housle, chodil jsem do skauta, dělal jsem karate prostě. A ten skaut mě naučil jako hodně, my jsme byli takový docela drsnej oddíl, hodně jako chlapecký oddíl a měli jsme fakt jako takovou malou vojnu, mně to přišlo. Jako, ale naučil jsem se tam hodně věcí. A takový ty základní věci jako nástupy, prostě chování se k vlajce, k symbolu prostě jako republiky, a to jsme měli zrovna tady to hodně jako to po nás chtěli a tam jsem se to jako naučil. Nikdy jsem jako nepochyboval o tom, že služba v armádě by byla jako špatná. To ani netvrdím. Já jenom tak jako, že jako dítěti jsem to měl spojený jenom s jako pozitivníma věcma, jako když jsem pak začal koukat na ty letadla, tak jsem věděl, že bych sem si přál jednou lítat s nějakou stíhačkou, no a zatím jsem si šel. No jak se dostal teda k tomu akrobatickému týmu Flying Blues? Kombinace štěstí a nějaký píle ve smyslu teda, co jsem dokončil vlastně výcvik v tom CLVčku, tak v tom centru leteckého výcviku, tak jsem se snažil co nejdřív potom udělat si i civilní papíry, abych mohl co nejdřív začít lítat jako v aeroklubu. Takže jsem vstoupil pak do aeroklubu Liberec, tam jsem začal lekat, vysazovat parašutisty a začal jsem lítat i akrobaci. A přes tu akrobaci jsem se dostal v podstatě až jakoby na závody, nebo tam jako lítat akrobaci nemá smysl, podle mě, dokud nechodíte na závody. Jako pokud to myslíte nějak vážně, tak prostě hnedko na závody. A tam vám vysvětlí, že prostě fakt jako to máte křivý a naučí vás to lítat. A nejvíc vás naučí ty závody. No a pak zjistíte, že ta komunita těch akrobatických pilotů nejenom v republice je strašně malá, ale dokonce potom, a to teď přeskakuju, ale co jsem začal lítat teda se skupinou a lítáme všude po světě, tak v podstatě i ta světová komunita jako akrobacie je strašně malá, takže jako když lítáte na airshow, potkáte tamhle. Já jsem se třeba jednou v roce 2006 na CIAFu vyfotil s mým největším vzorem prostě, nebo populární osobou, Peter Bešeny samozřejmě, že jo. A to byl prostě úplně pro mě jako snová fotka. Tenkrát jsem tam byl jako výpomoc za vojáky prostě s tím leteckým dnem. A v podstatě o 10 let později, v roce 2016, co jsem začal lítat se skupinou, tak jsme při vystoupení v Maďarsku prostě seděli s Petrem, teď nechci říct jako rovnej s rovným, ale naše skupina nás pozval na večeři a my jsme tam seděli a kecali jsme s ním. Jsem mu ukazoval tu fotku, že jako, si to samozřejmě nepamatoval, ale jako najednou člověk jako zjistí, že minimálně ten evropský akrobatický svět jako je úplně jako nejedna rodina, ale můžete na každýho si můžete jakoby sáhnout, s každým si můžete na těch airshow pokecat a zeptat se ho na něco, prostě jít s ním na pivo. Jako no. Je to. No, takže mě kluci v podstatě nadraftovali přes tu akrobaci, protože na nějakou úroveň jsem se dostal a zrovna teda končila éra té předchozí skupiny, už pod hlavičkou Flying Blues Aerobatics Team. A měli problém, že byli tři a potřebovali rychle někoho čtvrtýho. No. A tak tím, že vlastně jsem znal Standu Čejku, který je se mnou na letce kolega, tenkrát já jsem teda ještě lítal Alky, když jsem byl z jiný letky, tak jsme to vyzkoušeli, fungovalo to a od té doby s nima lítám. No. Já jsem zalepil tu díru toho chybějícího čtvrtýho pilota, no, tenkrát. Můžeš srovnat takhle letadlo, se kterým lítáte ve Flying Blues s Gripenem? Přetížení, rychlost, jaká obratnost? Už jsme se toho malinko dotkli s tím přetížením, ale co se týče té agility, tak já v tom spatřuju jako velkou podobnost, protože obě ty letadla, ty letouny, jak Gripen, tak ten Extreme Air, jsou to přirozeně nestabilní letadla. To znamená, že jako jim při té konstrukci byla dána do vínku prostě ta,
ta nestabilita, která umožňuje právě dělat ty manévry, tu agilitu, ten rychlej nárůst těch přetížení. A to je to, o čem v podstatě ta akrobacie je. Když se budeme bavit o tom, že primárně ten letoun Extreme Air je jako učený pro nějakou unlimited, respektive advanced akrobaci. A u toho Gripenu zase samozřejmě ta agilita je hodná na vzdušný boj a tak dále. Takže ta nestabilita, to je něco, co mají absolutně stejný, nebo minimálně podobný. No a jinak samozřejmě bavíme se o typu, který jeden je proudový, je to vojenské letadlo, a ten druhý je akrobatický speciál, je to vrtulový letadlo. Takže jako pilotování vrtulového pístového letounu, jednomotorového a stíhačky je neporovnatelný zase jako v tady těch ohledech. U těch vrtulových letadel musíte hodně používat jako nohy, nožní řízení, tam u těch stíhaček se moc jako nohy nepoužívají minimálně, takže to jsou zásadní rozdíly, proto pak třeba když jako někdo se nevěnuje tomu civilnímu lítání, někdo z pilotů, rozhodně neznamená to, že jako pilot Gripena je člověk, který dokáže jako sednout do jakéhokoliv vrtulového typu a hnedkon s tím letět, nebo do praváku, jo. Ani náhodou prostě, to jako vždycky to vyžaduje opravdu zkušenost na tom konkrétním typu, ať už se budeme bavit o malých, velkých letadlech, ale i třeba letoun se liší i na základě toho, jaký má podvozek v podstatě, jestli to má ostrovýho typu nebo příďovýho typu, takže třeba jako spousta pilotů, který lítají jakoby letouny malejma s příďovým podvozkem, tak mají problémy potom jakoby přejít na ostruhový typ. A oni se jich na tom třeba jako vyškolí v negativním slova smyslu, že už to pak třeba nikdy taky lítat nechtějí, nebo prostě... no. Takže všechno má svoje specifika. A ta rychlost u toho akrobatického letadla, u Gripenu si říkal, že maximálně 2 machy, průměrná je spíš, nebo nejčastější je ta podzvuková lehce, tak u toho akrobatického? Je to 420 km v hodině, jako ta maximální, kterou byste neměl překračovat. No. Takže jako výrazně pomalejší samozřejmě. No. A to je ta maximální rychlost, takže normálně se s tím lítá kolem 300-350. Já si pamatuju, když jsme mohli být v Rakousku na Red Bull Air Race, tak tam nám říkali, že ve chvíli, kdy překročí určitý Gčka, teď nevím, jestli to bylo 11-12G, tak to letadlo se musí celý rozebrat do posledního šroubku, aby prověřili, jestli tam prostě není nějaký technický problém. Je to to samé i u Gripenu nebo u toho akrobatického speciálu, že tam je určitý limit a kdyby se vám to povedlo překročit, tak no, musí dojít k něčemu takovému. Je to tak a je to u všech letadel. Je to u všech letadel, prostě mají nějaké svoje maximální limity a v případě, že překročíte, tak je potřeba inspekce na daných místech prostě a to už je věc technika, který to musí buď to teda rozdělat a do jaký míry rozdělat, to je na základě toho překročení. Má to samozřejmě i Gripen, ty Gčka jdou překročit, zase má tam nějakou zálohu, ale musí se pak prostě zkontrolovat a tak to je u všech letadel prostě nějaký body tam jsou, které se pak jako nivelují, respektive se měřejí. A je potřeba to vyhodnotit, jestli to a jak to mohlo, nebo ovlivnilo reálně, nebo neovlivnilo prostě konstrukci draků, nebo motorů, závěsy motorů a tak dále. Kolik ty jsi zažil nejvyšší G přetížení? A můžeš říct i ty záporní, který teda, co my jsme to mohli zažít, mi přišly ještě teda náročnější pro nás. Tak na extrému plus 10 určitě a minus tak 8, minus 9 možná v nějakým jako, když jsem si hodně bavil tím, že jsem zkoušel jako, jak moc to je nepříjemný nebo není. A jako pro mě, nebo není? Není. Ne, jako nejčastěji máme se skupinou, teda když teď odbočím malinko, tak během toho vystoupení dovezem, tak plus až 7 a minus 6 maximálně. A s tím, že standa se to snaží lítat jako na plus třeba 5-6 a minus 4, ale samozřejmě vy, jak tam kolem něj lítáte, oscilujete, tak občas máte takový píky, kdy prostě musíte zatlačit nebo zatáhnout víc. Takže proto dovezem malinko vždycky víc než on. Takže na tom extrému asi tolik a co se týče Gripenu, tak tam už jsme se o tom bavili. No. Tam prostě těch 9 jako máme všichni běžně ve vzdušném boji. Stalo se někdy, že jste překročili tu hranici, ať už u Red Bullu nebo u toho Gripenu, že se pak musel prostě rozebírat vyložit? Ne, to se nestalo. A u Gripenu tam v podstatě ten flight control systém by vám to neměl dovolit. Jo. Tam je to prostě řízený jako
počítačema, ale i tak se to může za nějakých, řekněme, konstelací, které se zrovna jako sečtou, tak se to může stát, ale nestalo se mi to. Ani tam, ani tam. Ty jsi byl i na mistrovství světa v letecké akrobaci. Byl. To jsi byl už i poprvé před lety a teď znova letos. No, to jsem byl úplně tenkrát ještě to samouskupiny nelítal, to bylo 2014, to bylo první mistrovství intermediate vlastně v Jihoafrické republice. Pak jsem se ještě účastnil, tam vlastně krátce potom mě kluci nadraftovali do skupiny, pak jsem si ještě jednou závodil jako v rámci republiky a od té doby jsem vlastně nezávodil. A teďkon teda byla velká příležitost v podstatě pro mě jakoby po 6 letech, kdy jsem nezávodil ani jako nás na závodech, tak jet s klukama na závody do Polska, teda oni se měli pořádat nejdřív u nás, ty závody byly zrušený, pak se posunuli v čase, teda v prostoru nebo v místě a opravdu najednou se naskytla možnost, tak jsem jako neváhal, i když jsem věděl, že to bude možná jako průšvih, no vyloženě průšvih to nebyl, ale jako žádnou parádu jsem to neudělal. Nicméně strašně rád jsem si zazávodil a jako řekněme na rovinu, já jsem tam byl spíš na divokou kartu, protože já jsem nebyl ani na republice, jako kdybych správně měl být. Takže v podstatě můžu být rád, že mě pustil jako aeroklub a akrokomise a i v práci, že mě pustili a vlastně se skupinou taky. Takže já jsem si to užil a zase mě to trošku narovnalo, jo, protože ono srovnávat jakoby to naše lítání ve skupině s nějakým jako vylítaným akrobatem, tak je to asi jako srovnávat hokejistu a krasu bruslaře. Jo. Prostě jako umí bruslit, ale a na ledě to umí, ale jako prostě piruetu neudělá. Jo. Takže asi tak. Lákal by tě air race? Zrušený teď aktuálně teda, ale... Jako dřív mě to lákalo, jako že jsem si říkal, tyjo, to je pěkný koncept prostě závodu. A pořád je, teda je to samozřejmě velká škoda, že to je zrušený. A jenom mě malinko pak jako začalo vrtat hlavou, co se tam začíná objevovat za lidi. Jo. Teď samozřejmě nemyslím absolutně naše reprezentanty, jako Martina Šonku a Petra Kopštejna, ale s tou Challenger Class přišli takový jako lidi, kteří si myslím, že by tam, nemyslím si to jenom já, kteří jako by tam úplně být neměli a trošku to ztratilo na kreditu, jako že tam jsou opravdu top 10 třeba piloti z mistrovství světa nebo Unlimited nebo Advanced, ale to je zase můj osobní názor, který už mám jako dlouho. Jako v čem by tam, jako, proč by tam nemělo být? Protože to nejsou, jakoby, nemají kredit ve smyslu, že se neúčastnili soutěží v klasické akrobaci, takže ta jejich, říkám, že samozřejmě je to jediný ukazatel, to, že jste dobrý akrobat v klasické akrobaci, tak nemusí být jediný ukazatel toho, že jste nebo nejste dobrý pilot, který je nebo není schopný lítat race. Jo. Ale dřív úplně původně to tak Petr Bešeny zamýšlel a v podstatě úplně do té první závodu v podstatě byli braní jenom takovýhle piloti, který takhle se tam vlastně objevil i Martin a Petr. A potom už to začalo trošku malinko, můj názor teda jako uvadat, možná neměli úplně, respektive se jim nedařilo sehnat a oslovit ty správný lidi, kteří jako chtěli. Race určitě zamýšlel tam mít jako, nechci říct kvalitnější lidi, ale jako větší jména, ale ty jim to třeba odřekli, protože měli dost svých airshow nebo prostě úplně lítají na jiném kontinentě. Takže to byl jenom takový první poznatek můj, když začala Challenger Class jako, a začali se tam objevovat jako úplně neznámý jména. Bylo mi to malinko jenom divný. Jako, no. A pak očividně to nezvládl ten management, co se týče organizace těch závodů a výběrů nových míst. A proto to i skončilo. Jako, no. To byl teda ten důvod. Jo? Já to tak vidím, že v podstatě bylo to ukončené na základě toho, nechci říct neschopného managementu, ale prostě asi potýkali se určitě s obrovskýma problémama, protože, jak jsem říkal, jsme to tady nakousli, stížnosti na hluk, ekologie a tak dále. Není to nic jako... Je to strašně snadno napadnutelný, když prostě chcete udělat závody někde v obrovském městě nad řekou. Jako to. Já jsem udělal několik show se skupinou v Budapešti nad Dunajem a říkal jsem si, jak je možný, že to tady jako nechají lítat. Jo? No, už se tam nelítá. No. Je to škoda, to musel být. Je to
Je to, bylo to hezký a bohužel už to asi nikdy nebude. No, ale... Na rozdíl od Gripenu do akrobatického speciálu můžete vzít i novináře, nebo berete občas i Martin Šonka má zajímavou historku, kde tam byl, myslím, nějaký novinář z Novy a už nějaký Gčka zažili a Martin se ho ptal, jestli jako ještě má pokračovat, jestli je jako, jak se cítí. A ten novinář mu řekl, dobrý, jakože už dobrý, jenže on to myslel, že stačilo a Martin to pochopil, jakože dobrý, že ještě může přidat a ještě mu naložil. Zažil jsi něco podobného, když ty jsi měl někoho v letadle? Ne, no, zažil jsem taky situaci, jako ne, že bychom si nerozuměli s tím dotyčným, ale zažil jsem situaci, kdy jako se přemáhali, reálně už jim bylo dávno špatně, ale furt jakoby ukazovali palec nahoru a nespletli se. Oni prostě si mysleli, že to dají a nedali to. Nebyli jsme to my dva. Ne. Já myslím, že já jsem s váma neletěl. Já jsem jenom dělal, to tam obsluhoval kamery. Mimochodem teda, já nevím, jste to tady nakousli, ale my jsme vlastně, kdy to bylo? To bylo rok 2015? 2015, no. Mohli s váma letět vlastně v lece a já si pamatuju, že my jsme měli 8G, přetížení jako to kladný a asi minus 3. A vím, že jako ty minus 3 jsem snad cítil víc než těch 8G, jako no, že jasný. To bylo hodně náročný. No. Já jsem měl jako černo, mě se to jako tak zužovalo to vidění a pak se to jako zase také pomalu otevřelo. No. Tak to je reakce na kladný Gčka a na záporný. Tam se nejčastěji stane, že jako vidíš červeně v podstatě, protože se ti překrví jakoby sítnice. Nicméně proti těm kladným je nějaká obrana, proti těm záporným není. No. Tam jako je to nepříjemný začátku, ale pak těch jako třeba minus 3 anebo minus 6 už jako není rozdíl. Tam už pak jako věř, že bys jako žádnou větší nebo menší bolest necítil. Akorát by se ti třeba začalo červenat ty oči. Jako, no. Ta obrana je, jak jste nám říkali, třeba zatnout to břicho? Jo, no jasně. Stlačovat jakoby měkký tkáně nebo svalama proti kostem, tak aby se ty cévy jakoby zúžovaly a zabraňovat aktivně vlastně tomu městnání té krve ve spodních partích. No. Takže, jsou na to takové cviky, nebo pak v té stíhačce pomáhají ty anti-G kalhoty, které samozřejmě nejsou, nespasejí všechno, ale přidají minimálně jako ulevej pilotovi to zatínání těch svalů, nebo když zapomene třeba. Ta maska jaký pomáhá? Maska pomáhá, ale trošku jiným stylem. Tam zase jakoby ještě k tomu kyslíková maska a kyslík, který decháte, tak jakoby taky přidá nějakou odolnost vůči těm Gčkům, ale spíš pak jako přetlakový dechání samotný. Jo. Že v podstatě vy když se zmáčkne vlastně to přetížení, tak kdykoliv vlastně otevřeš pusu, tak to z tebe vymačká vzduch. Takže je problém jakoby udejchat to. Vlastně se nadřeš mnohem víc při vdechu, když zrovna tlačíš nebo taháš 9G. Takže tam jako je to pak tak, že ti to v podstatě i malinko jakoby dělá protitlak do té masky, aby tě to jako plnilo. No, že ty jenom jako pomyslíš na nadechnutí a ono ti to jako naplní. No. A pak zase musíš zatnout, aby to z tebe ten vzduch jako a ten objem vzduchu nevymáčklo. No. Je to tak jednoduchý, no. Člověk by si řekl, že jenom prostě vlezu do letadla a budu prostě si dělat akrobaci, ale je tam spousta ještě dalších faktorů, na které člověk musí myslet, no. Třeba tohleto. Jo, je to jako u toho akrobatického lítání teda taky se mi stalo jednou to, že jsem byl strašně důležitá hydratace. A já jsem, trénovali jsme jako fakt hodně a samozřejmě největší problém je pak, když takovýhle Gčka nějaký a to zatmívání, třeba to sužování toho periferního vidění. Nejdřív začneš vlastně vidět jakoby černobílé, pak je ta fáze toho zúženého periferního vidění a pak v podstatě jenom slyšíš, ale nevidíš a pak tě to vypne. Jako. A mně se to jednou stalo teda a nebyl to jako běžný manévr, nebo jako bylo tam hodně Gček, ale... Ale bylo to nízkou země a opravdu se mi stalo až ta fáze, jako kdy už jsem jenom slyšel, ale těsně předtím jsem stihl ještě jako udělat to, že jsem byl vědomý si toho, v jaký fázi letu se nacházím, takže jsem to poslal do stoupání prostě a pak jsem jako unloadnul ty kladný Gčka a v ten moment nevypl jsem se úplně, ale právě tím, že jsem tady to udělal a věděl jsem, co se přesně děje, musíš znát ty fáze a co ti hrozí, Tak jsem se z toho jako dostal, ale nebylo to příjemné. To byla jedna z těch věcí třeba, co jsem říkal, že jsem zažil nebo nezažil, tak tady to byla jedna z takových věcí, která nebyla příjemná. Ty jsi říkal i s těma novinářema, že jsi vlastně tam něco takového měl,
Že si ves nějaký, který dávali palec nahoru a... Jo, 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 no tak tam jsem mu věřil, jako že byl dobrý, a to byl mladý kluk, nějaký sportovec, ale zase prostě byl dehydratovaný. Ráno ještě trénoval, prostě špičkový sportovec, a někdo mu řekl, že se nemá najíst před letem, jo. Takže on v podstatě v nějakým vedru jel za náma do Jaroměře jako vítěz nějaký soutěže, respektive za to, že vyhrál nějakou soutěž, tak dostal podrbu tady toho odměnou, a bylo mi to strašně líto, protože bylo vidět, že on prostě chce, že to nevzdá, že to je strašný bojovník. Ale tou kombinací, a to jsem zjistil až potom, prostě ráno měl v 5 někde trénink, dvouhodinová cesta v autě bez klimatizace, jenom se napil, nebyl najedenej a chtěl prostě teda jako letět za každou cenu. No, byl z toho po pár prvních manévrech prostě, kdy přestal komunikovat, tak už jsem jako něco tušil. Já furt palec nahoru, a to je dobrý, jak jsme udělali ještě nějaký dva manévry, a jako bylo mu pak strašně, strašně dlouho zlé, byl jsem tam s ním asi několik hodin, a myslím si, že by to úplně bez problémů dal, kdyby prostě se najedl v klidu, napil a neposlouchal to, co jsou blbosti, jako že se nesmíte najíst do letadla a tak dále. Je to právě naopak. Jako. Samozřejmě ne dát si jako kachnu se zelím a s knedlíkem a jako 10 minut na to jít letět. Jo. To ne, ale jako najíst se hodinu, půl hodiny předtím jako je důležitý. No. Je pravda, že my jsme tam dostali nějaké občerstvení od vás, a já jsem se jako něco, myslím, že dával, a ty si říkal, jako, že radši nechceš právě, že si dáš potom, ale bylo to tak, že když jsme pak doletěli, tak člověku se tak trochu motá hlava, a právě ty si snad už ani nechtěl, že? Ty jsi byl takový, že potom si člověk já už nechci, jo, jíst teď, no, ty byl spíš v klidu. A člověk měl takový pocit, že když přistál, takže už nikdy víc, jako super zážitek, ale nikdy víc, a pak když se jako otrká ten týden, tak se řekne, tyjo, zase bych si to jako dal. A my jsme měli i takový problém v tom, že to si pamatuju, když jsme pak spali tam snad v Hradci Králové u známých, že i když jsme lehli večer, takže se to s náma tak jako točilo pořád, že jako celý ten den ještě to bylo takový, že byl člověk jak na vodě. No, může se stát, no. Jako když člověk vystoupí z jachty, byli jste někde na jachtě nebo na lodi? Na nějaký bárce malý. Tam je to podobný, no. Ale u toho lítání samozřejmě tam jako tu hlavu můžete zamotat víc, no. A kdo na to není zvyklý, tak může mít problém, no. Ale pak už je to o tom, jestli se mu to líbilo nebo ne, jestli jako je ochotný to absolvovat znovu, no. A pak už je to prostě o cviku a o tréninku, jako jsou piloti, kamarádi, kteří to mají každý rok z jara tady to, a to prostě mají třeba svoje akrobatické letadlo, a i za cenu toho, že jim je vždycky na začátku jako špatně, nebo tak se toho nevzdají a prostě vždycky to přelítají, a pak už jako zbytek sezóny dobrý, ale vždycky na začátku mají jako problém. No. Tak jo, já si myslím, že necháme si ještě nějaký témata do bonusu. My ti moc krát děkujeme, bylo to strašně zajímavý. Taky děkuju za pozvání, který jsem absolutně nečekal. Děkujeme, děkujeme. A my se přesuneme do bonusu. Vám děkujeme, že nás sledujete, že nás podporujete, a pokud byste chtěli vidět ještě další zajímavý témata, tak pojďte na náš Patreon. Díky a ahoj. Ahoj. Je to prostě tajná zbraň, která je jako někde střežená pořád, takže není potřeba, aby byla takto zabezpečená. U těch našich prvků je opravdu důležité, aby jsme to lítali jenom třeba my čtyři, jakoby, jo. Máme nějaký náhradníky, trénujeme prostě, ale že by jsme fungovali jako jiný skupiny, kteří třeba mají 6 letadel a v podstatě se tam střídají ty piloti, jakoby, jo. Tak to na té naší úrovni těch prvků by nebylo možné. Každý pohledem na sebe při tom prvním náletu jako jsme schopní se přečíst, jestli máme dobrý den nebo ne. Jo. Máte nějakou konkurenci? Nejenom u nás, ale i spíš v zahraničí? Čím víc nad tím přemýšlím, tak je to prostě úplně šílený projekt. Vždycky, když to letíme, jak jsem prostě jako si říkám ajaj. A vzniklo to u toho piva. Co zabije člověka, který se drží zvenčí Boeingu dříve? Je to rychlost, výška, zima nebo tlak? Jo, to možná asi teďka na ty zprávy z Afghánistánu. Když si člověk vyhledá tvoje jméno, tak kromě rozhovoru s tebou nebo takhle, tak tam vyjede i Jan Tvrdík. Já nevím, jestli jsi to někdy hledal, což byl nějaký vrah. Jo, tak jsem to taky googlil. Takže stalo se ti někdy, že tě někdo spojoval s ním? F-16 byla první model, který jsem slepil jako stíhačky. Já jsem ještě teda jako lepil modely. Takže to bylo
velký, ale tou dobou už jsem lítal na Gripenu, takže už to nebylo taková velká jako pecka. Nemá to žádnou ochranu proti blesku. Jo, není to prostě letadlo jako třeba Gripen, který má tam takový hliníkový pásky prostě po celém trupu. Dopravní letadla jsou na to taky jako stavěný, jako ne, aby lítali primárně v blescích, ale jako jsou schopní vydržet 1, 2, 3 zásahy a pak musíte samozřejmě někde přistát a oni vám to opraví, zkontrolují.